Tak a teďka jedna aplikace, která nám určitě pomůže při výuce dopravní výchovy, jmenuje se Dopravka Free. A je to aplikace, která je v češtině, a je namluvená Gondíkovi. A tak, stoupit. Tak a tady už to vidíme, že ta aplikace jako celá je placená, ale tři části z ní máme zdarma. Takže my si můžeme vyzkoušet a podívat se, co nám nabízejí. Má několik částí. První je pouze chůze po chodníku, druhá chůze po silnici. Přicházení silnice je vždy riziková situace. Chůze po silnici a tady máme například přicházení silnice a ty, které už nemáme, tak jenom na ukázku chování v automobilu, o tom, jak mají být děti vidět, jak jezdit na kole kolečkových bruslích, cestování v dopravních prostředcích, a přednost v jízdě, dopravní značky, cestování vlakem a železniční přejezdy a na závěr rizika. Tak, my si ukážeme z těch prvních, jak vůbec aplikace funguje. Tak, zkusíme chůze po chodníku. I obyčejná chůze po chodníku má svá pravidla, která je třeba dodržovat. Tak. Chodník je určen výhradně pro chodce a pokud je chodník v místě, kde se pohybujeme, musíme ho použít. Tak, vždycky přijde nějaká teorie. Když to ale situace dovolí, drž se raději uprostřed nebo u vzdálenějšího okraje od silnice. Je to bezpečnější. Takže si děti vyslechnou, co mají a co nemají. Chodníku také stezka pro cyklisty. Část chodníku určená pro cyklisty bývá barevně vyznačena nebo je označena značkou a chodci by na ní neměli vstupovat. Pokud jde po chodníku dítě s dospělým, mělo by to být vždy dítě, kdo půjde dále od silnice. Na chodníku se nepošťuchujeme. Nehoníme se a ani si na něm nehrajeme. Rozstřiť dvojice obrázků podle toho, které chování je bezpečnější. Takže za nějakou teorií vždycky přijde procvičování. Tady je to například na principu dvou obrázků, ale je tam i řada dalších her, při kterých si žáci procvičí to, co se dozvěděli. Tady například třídí obrázky, máme tady holčičky, které skáčou panáka, takže můžeme zkusit, jestli to je nebezpečné chování. Kluci, kteří kopou míč směrem do vozovky, zkusíme je dát špatně. Ale kde pak? Aplikace nás opraví, že je to špatně, takže se nemusíme bát. Výborně. Dokonce nás i pochválí. Tak, když se vrátíme zpátky, tak tu máme například i chůzi po silnici, tady přecházení silnice. Ukážeme si jenom. Tak, jestli se nám rozjede. Tak ne, tak zkusíme chůzi po silnici. Silnice je místo, kde jezdí auta, kola, motorky, autobusy. Zas tu máme teorii a tady tlačítkem dole můžeme přeskakovat ty postavičky, výklad. Kterých si myslíš, že tam patří. Tady už je jedna z her. Když žáci přesouvají postavičky podle toho, kam si myslí, kam patří, jestli si mají hrát na silnici, nebo mají chodit po parku, nebo běhat po chodníku. Tak to by byla aplikace Dopravka.